Takže jo, tak dovolte mi, abych vás tady přivítal vlastně na první letošní Open Sessioně v roce 2019. A dneska moje jméno je Petr Ciochoň, mám tady s sebou na posilu Filipa Velmínskýho a měli bychom si něco povědět o tom, jak se řeší, nebo jak se dají řešit asynchronní úlohy vlastně v úapkách, případně potom, jakým způsobem se dají řešit nějaké posílání, řekněme, notifikací nebo messagí v distribuovaném prostředí cloudu vlastně mezi instancema vaší aplikace, tak abyste si třeba mohli invalidovat cache a podobné záležitosti. Já bych začal trošku připomenutím toho, opakování matka moudrosti, kde se vlastně pohybujeme. Na podzim jsme hodně si povídali o ty frontendové části, hodně jsme se pohybovali tady v tom grafickém prostředí u pětky a vlastně vizuální use casey. No a dneska se přesuneme trošku na druhou stranu a to bude vlastně tady ten server side a budeme si povídat o tom, jakým způsobem se dají psát vlastně use casey právě tady na straně UAP serveru a konkrétně se budeme bavit teda o asynchronních úlohách, jak jsem zmiňoval. Ready Cloud Architecture, jestli můžeš dál. V rámci ty naší architektury my se vlastně zabýváme psaním UAPek, jejichž cílem je nějakým způsobem řešení nějaké business problematiky. V rámci těch úloh, ty digitalizace, vlastně ty úlohy, potřebujeme nějakým způsobem tam mít uživatele. Ty uživatelé se nám v té digitální podobě používáme vlastně u identity. Rozlišujeme 4 typy identit, že máme persony, věci, UIky, systémový vlastně uživatele a umělou inteligenci. No a z pohledu vlastně use caseů, ty funkčnosti, kterou nám ty aplikace poskytují, tak rozlišujeme komandy, vlastně rozhraní server-sideový, ty aplikace, rozlišujeme vizuální use casey, UUCy, ty běží na straně toho klienta, typicky v nějakých. Ale pak tady máme tuci, to jsou vlastně use casey, které běží v těch chytrých krabičkách věcí. A já jsem tady ještě zařadil, protože tady budu dneska často i asi zmiňovat pojem UScript, kdy to není úplně přímo vlastně jakoby use case, ale je to věc, která běží, nebo která se taky vztahuje jakoby k tomu server sideu a umožňuje nějakým způsobem, řekněme, zautomatizovat třeba vaši úlohu tím, že si do toho naskriptujete vlastně volání toho rozhraní té aplikace. Já tady budu při té přednášce se snažit trošku srovnávat ty asynchronní úlohy s těma skriptama. O skriptovacím engineu si potom něco řekneme na příští Open Session. Tak. Já se omlouvám, máme se technickou. Jo, no. Minutku. Jo, v pohodě. Došel nám internet, jo. No, dnešně nedám zvuk. Tak můžeš šikulovat víc, aby to bylo Cenzura internetu. Už jsme chytli asynchronní zvuk.
Tak zpátky tady ještě k tomu druhému obrázku, kdy dochází ke zpracování teda asynchronní úlohy. Uživatel si naklikne někde prostřednictvím třeba vizuálního use caseu, že chce zpracovat nějakou asynchronní úlohu, třeba objedná si vygenerování nějakého reportu z databáze nebo vyexportování dat nebo spočítání. Funguje, no. To už teď každý 2 minuty. A vlastně ten vizuální use case spustí synchronní command. Synchronní command udělá to, že zvaliduje veškeré vstupy, které mu přišly z toho vizuálního use caseu. Prakticky jeho cílem je ověřit, že vůbec má smysl tu asynchronní úlohu plánovat. A spočtou se tady samozřejmě i o oprávnění, že ten uživatel smí vůbec to naplánovat. A následně objedná spuštění té asynchronní úlohy. Ta asynchronní úloha se zařadí někde do nějaké fronty, to si ještě řekneme později. A v okamžiku, kdy je... Bratislava hlásí, že slyší. Jo, aha. Zdravíme do Bratislavy. Zdravíme Bratislavu. Francie taky hlásí. Celý svět. Tak zdravíme i Francii. Hlavně už na to nešahy. Ta asynchronní úloha v okamžiku, kdy je možný ji spustit, třeba když už je volná kapacita na serveru, tak se spustí, provede tu svoji logiku, která může být právě klidně složitější logaritmus n, spočte výsledky, zapíše ty výsledky někde do nějakého úložiště, to může být binary store, object store nebo něco jiného, a file store a podobně. A tím končí, případně může nějakým způsobem notifikovat toho uživatele o tom, že ta úloha už je doběhnutá, uživatel se může objevit úkol, nebo někde přijde mu mail, SMS, celá řada způsobů. Uživatel se nám vrátí ideálně zase ke grafickému uživatelskému rozhraní, tam si prostřednictvím zase synchronního komandu vyzvedne ty svoje výsledky, ty asynchronní úlohy, a tahle ta věc, že už si to jenom vyzvedávám, je vlastně jednoduchá, už je zase logaritmus n a může proběhnout synchronně v nějakém tom čase, třeba do 3 vteřin. Ta prodleva mezi tím bodem 1 a 2, to záleží na tom, co zrovna že ta synchronní úloha dělá, nebo taky ten uživatel mezi tím může být doma, to už je věc jiná. Tak, já tady neustále zmiňuji něco jakože logaritmus n. Připomeneme si taky trošičku matematiku, nevím, jestli si všichni, když vám řeknu, jak vypadá logaritmus, nebo když po vás budu chtít nakreslit, jak vypadá logaritmus n, tak jestli byste si to všichni vybavili. Jedinou křivku, kterou jsem našel v Kursky, to bylo lidské tělo. Matematiku jsem tam ještě nenašel, tak třeba přijdou i takovéhle věci. Tady máme pár nějakých křivek, se kterými se můžete setkávat vlastně při ohodnocování, řekněme, složitosti algoritmu. Ve skutečnosti, kdybyste si ty křivky jako dali někde do nějakého grafického prostředí, tak budete mít docela problémy takhle dostat do jednoho grafu, takže tady je to měřítko trošičku přivohnutý. Máme úlohy, které jsou konstantního, které mají konstantní složitost. Takové úlohy jsou pro nás z pohledu synchronních komandů úplně super, to je vlastně to nejlepší, co můžete mít. Nezávisle na tom, jak máte velkou vlastně vstupní třeba datovou sadu, nad kterou operujete, tak vždycky vám taková úloha proběhne v konstantním čase a nemusíte se ničeho obávat, takže to jsou případy pro synchronní komandy. Já za chvilku nějaký algoritmy zmíním. Potom tady je právě ta křivka logaritmus n, kde, jak vidíte, ona se sice jako pomaličku, tady někde pro hodně velký n, kde jsme se nakonec někde k tomu nekonečno asi taky dostali, ale drží se hodně blízko, řekněme,
tady k ty synchronní části, jakoby, že nám to dobíhá do 3 vteřin i pro velmi, velmi velká NK. To jsou typicky nějaké úlohy, které fungují na principu třeba rozděl a panuj a za chvilku si něco ukážem, třeba nějaké vyhledávání binárním půlením, použití indexů v databázi a tak. Pak máte lineární úlohy, ty vám prakticky jejich doba zpracování se prodlužuje lineárně s tím, s jakou vstupní datovou sadou do ty úlohy vstupujete. To bývají vždycky takový ty naše problémy, že se to tady otestujeme jako na 10 prvcích a potom, když vám tam v produkci do toho vlítne 1 000 000 záznamů v databázi, tak se najednou ocitáte někde tady a ta úloha nedobíhá dostatečně včas a gateway vám vrací 504 s timeoutama. N-log-N, to se nám vlastně násobí tyhle 2 křivky, no a nejhorší, co se nám může stát, je, když se pustíme do nějakých algoritmů typu n na druhou nebo nějaký exponenciály a podobné záležitosti, kde teda ta složitost velmi rychle nebo ten časový respons velmi rychle roste i pro velmi malý jako vstupní datový sady. Jestli můžeš, Filipe, mi tam pustit pár nějakých příkladů takových algoritmů na webu, kde jste si asi našli celou řadu dalších, tak s tou konstantní složitostí to typicky je nějaký třeba vyhledávání v hashmapách nebo vzaní prvku z fronty. Prakticky to je konstantní přístup k datům, kdy vy na základě klíče jenom spočtete vlastně index do toho vstupního pole, vlastně nějaký ten hash a rovnou adresujete ten prvek třeba v paměti a proto to je vždycky jako s konstantním časem. Log-n úlohy typicky nějaký binární vyhledávání, binárním půlením, prakticky veškerý hledání asi v databázích, kde máte použitý B3 indexy, vlastně ta databáze vám, vy když na tom Object Storeu Mongu, když uděláte index nad třeba IDčkem, kódem a podobnýma věcma, tak ta databáze interně spravuje strom a strom vlastně těch unikátních prvků a to vyhledávání potom v tom stromě vždycky odpovídá výšce toho stromu a výška toho stromu se spočte vlastně přes logaritmus n, takže vy třeba na nějakým milionu záznamů v Mongu jste schopný, ta výška toho stromu pro takových milion záznamů, když budou unikátní, tak je nějakých 19, teď nevím, jednotek, no. Potom n-log-n úlohy, to jsou typické úlohy, kdy vyhledáváte třeba nejkratší cesty v nějakých orientovaných grafech. U nás kluci určitě si vzpomenou, když přepočítáváme třeba cast cache, kdy vlastně orientovaný graf nám tvoří organizační struktura, když máme role obsazené do skupin a skupiny do skupin a prostě takhle postupně, když se vám to, každý ten cast je vlastně cesta, že mezi 2 uzlama orientovaná, nějaká role je obsazená třeba do skupiny, tak to je vždycky v jednom směru, má význam ta vazba. A tak, jak se to v té organizační struktuře mezi sebou postupně pospojuje, tak to vlastně tvoří orientovaný graf a cyklický ideálně. A my potom v rámci rychlého zjišťování, jestli je nějaký uživatel obsazený do nějaké skupiny, tak máme vlastně předpočítanou cast cache v databázi a hledáme vlastně všechny cesty mezi třeba mnou a všema rolema, do kterých jsem potenciálně obsazený. Na to využíváme třeba nějaký Dijkstrovy algoritmy a takovéhle věci. Tak to jsou zrovna úlohy n-log-n, nebo síťaři ty zase znají
OSPF protokoly, že jo, kdy si ty routery se počítají, jako kudy mají routovat ty pakety, tak aby šly nejkratší a cyklickou nějakou cestou vlastně k vám z toho vysílacího zdroje. Potom nějaký algoritmy kolem na sortění, merge sorty, heap sorty a podobné záležitosti. Lineární složitost, na tu velice často taky narážíte, když zapomenete udělat v Object Storeu index a potom napíšete find nad nějakým atributem, tak to skončí tím, že vlastně to Mongo udělá full table scan a vlastně prohledává všechny položky v dané tabulce, protože nemůže použít právě tady ten B3 index a když tam máte, když to jsou tabulky, dokud to je v řádu nějakých jednotek, desítek záznamů, tak je to relativně rychlý, protože to Mongo to ještě drží, řekněme, v paměti, ale v okamžiku, kdy potom musí třeba hrábnout i na disk a zapojují se do toho jeho operace, tak to potom je katastrofa, prohledat třeba takových milion záznamů. Traverzování třeba organizačních jednotek ve stromě nebo i porovnání stringu, to jsou všechno nějaké lineární operace, kdy vy vlastně teda procházíte všechny prvky množiny. No, n na druhou, to typicky já bystřím, když někde v kódu se objevují jako třeba dva zanořený for cykly do sebe, tak to vždycky na první pohled zavání právě nějakou takovouhle složitostí. Nemusí to tak nutně být, tam samozřejmě záleží na rozsahu těch cyklů, ale kdyby, řekněme, jsme měli nějaký dvourozměrný pole o velikosti n×n a opravdu jsme chtěli protraverzovat všechny jeho prvky, tak v tomhle případě by to byla zrovna složitost ten na druhou. Nějaký naivní typický algoritmy typu bubble sorty, insert sorty trpějí taky zrovna tímhletím, touhle složitostí. No a potom nějaký jako exponenciální složitost, to se přiznám, že tam jsem nenašel nějaký rozumný algoritmus nebo něco, co bych tady uvedl. Našel jsem akorát brute force attack na hesla, což ale naopak za to jsme rádi, že to je takhle složitý, protože jinak by bylo strašně jednoduchý vzít vlastně vaše heslo a náhodným zkoušením nebo ne náhodným nebo postupným zkoušením všech jako kombinací znaků na vašem hesle uhodnout váš přístup třeba do systému. Já tady ještě, teďka tady mám pro rychlost, můžeš právě připomenutí ty 3 takové základní algoritmy, co tady byly zmiňovaný, full table scan, mám tady 16 nějakých čísel, tady berte tyhle ty čísla dole, co asi možná vlastně nevidíte. Tyhle číslička nahoře, co mám, tak to jsou indexy to jsou jenom očíslované ty jednotlivé vlastně položky. V případě full table scanu, to je přesně to, co jsem říkal, postupně se prochází jedna položka po druhý a když hledám to číslo 24, tak se tady zastavím na nějakým, kde se teda na 12. položce. V nejhorším možným případě, kdyby ta 24 byla až tady na konci, tak vlastně jsem musel projít celý n. A to je ta lineární složitost, jestli můžeš dál. V případě tahle úloha se dá samozřejmě zjednodušit na to binární půlení, jak jsem zmiňoval, který funguje na tom principu, že když to pole máte vlastně setřízený od jedničky, tady mám až tamhle do 71, musí to být seřazený, tak když budu chtít najít vlastně záznam s hodnotou 24, tak vy si celou tu množinu rozpůlíte, najdete střed, potom si řeknete, podíváte se tady na tu hodnotu, tady mám zrovna 13 a řeknu si, je ta 24 jako větší než ta 13, anebo je menší než ta 13. Takže je větší než ta 13, takže ta hodnota se pravděpodobně nachází, nebo by se měla nacházet v té horní polovině nebo v té druhé polovině. Takže vezmu tu druhou polovinu, tu zase najdu její střed, tady řeknu, že to je na ty 21
a zase se zeptám, je ta 24 jako nad tou 21 nebo pod tou 21, takže v tomhle případě je nad tou 21, tak už mám zase polovinu, teda vemu tu horní polovinu, tu polovinu zase rozpůlím, tady to padne na tu 25 a teď už tady moc na výběr samozřejmě nemám a vyjde mi rovnou, že teda jsem na ty 24, takže na nějaký 4 pokusy, což je výška právě toho binárního stromu. Na 4 pokusy jsem se dostal na tu hodnotu a jak jsem už tady zmiňoval, kdybych tady těch hodnot takhle měl milion, tak vlastně podobným principem bych na nějakých 19 skoků v tom milionu v pohodě našel tu hledanou hodnotu a potom si mohl vzít celý ten záznam a vrátit ho třeba zpátky. Tohle dělá za vás samozřejmě ta databáze. Jestli můžeš ještě o jeden. A ještě rychlejší případ je to, co jsem předtím zmiňoval, je právě hash index, nebo nějaká třeba hashmapy, když používáte a podobně, kdy to má konstantní složitost, kdy to běží vlastně na základě toho, že vy z ty hodnoty jste schopný vypočítat rovnou nějaký index poziční do tabulky, kde je to uložený. Já tady mám jednoduchou hashovací funkci, vlastně modulo 16, že mám 16 prvků, takže udělám 24 modulo 16 rovná se 8 a jdu rovnou na 8. pozici, je tam ta 24, takže s konstantním časem jsem okamžitě získal ten prvek, který jsem hledal. I hash indexy jsou v těch databázích podporovaný, akorát, že oni mají ten problém, že ty se zase potom nedají jako na tohleto, když chcete prvek podle jedné hodnoty, tak je to velice samozřejmě rychlý, ale nedá se to použít na nějaký range scany a podobné věci, kdy chcete třeba najít všechny prvky, které jsou mezi 24 a 42 nebo něco takového, tak na to potom nejde použít a proto se spíš jako používají ty B3 stromy a podobně. To bylo velice zjednodušeně, vrátíme se zpátky k těm aplikacím. Jestli si vzpomenete na architekturu u apky, z čeho se skládá, tak my máme, že jo, aplikace, ty se typicky skládají ze subaplikací, my píšeme ty subaplikace, tohle je jenom nějaký vlastně logický jako seskupení těch subapek a ty naše use casey, které píšeme, ať už vizuální nebo ty server-sideové komandy, tak jsou vlastně součástí řešení ty subaplikace. No a mohli jste se setkat někde vlastně ve frameworku s pojmem SPP. Tuší někdo, co je SPP, kromě toho, že si přečtete tu bublinu? A kromě Miloše, který by mě překvapil, kdyby to nevěděl. Vy asi dneska běžně s těma SPPčkama do styku nepřijdete, protože my máme takovou konvenci, že defaultní SPPčko se u těch aplikací vlastně neuvádí. SPPčko nám umožňuje ještě modularizovat tu aplikaci na ještě jakoby menší balíčky, které se dají samostatně nebo který se dají nasadit, oddedikovat třeba na samostatný hardware. Já se k tomu ještě vrátím, ale to SPPčko prostě samo o sobě může obsahovat teda vyjmenovanou sadu use caseů, která je adresovatelná, jestli můžeš, Filipe, dál, která je samostatně potom adresovatelná v rámci ty aplikace. No a ty SPPčka my využíváme v těch asynchronních úlohách k tomu, abyste mohli vlastně nasadit ty asynchronní komandy, to, co vlastně běží dlouho, žere vám to ty zdroje, tak aby to mohlo běžet na dedikovaném hardwareu nebo aby to neběželo vlastně na stejných strojích, na stejných nodech, na kterých provádíte ty synchronní komandy, protože když by vám to tam sežralo procesory, paměť,
IOčka a podobně, tak to byste si moc nepomohli, že jo? Bychom brzdili, to byste, jak kdybyste jeli v autě se zataženou ruční brzdou. Jo? Ty requesty vlastně z pohledu asynchronních úloh fungují tak, že klient přes běžnou synchronní gateway, tak jak jste dneska zvyklí u OS 9 Platformu.net třeba, nebo u apps Platformu.net, spustí na vaší aplikaci synchronní command. Jak už jsem říkal předtím, ten synchronní command validuje vstupní data, provede autorizaci a následně objednává prostřednictvím služby u Async Job spuštění asynchronního komandu. No a protože ten asynchronní command může běžet dlouho, jak jsme tady říkali, že to může být klidně víc jak 3 vteřiny, tak to jeho spuštění tady proběhne prostřednictvím asynchronní gateway, musí to jít prostě jinou branou na tu aplikaci, protože tady na ty gateway my máme dneska nastavený nějaký omezující limity, parametry, prostě response timey jsou zalimitovaný tak, aby v případě, že tady ty komandy nestíhají dostatečně rychle odpovídat, tak aby jsme toho klienta pokud možno informovali o tom, že nám to tam timeoutuje a odstřihli ho od nějakého dalšího jako přílišného zatěžování vlastně ty synchronní části ty aplikace. No a tady naopak ta gateway je teda nastavená tak, aby vám tam ten request mohl běžet, myslím asi až hodinu, a aby ta gateway i přežila to velké množství requestů, které právě trvají tak dlouho. Tahle gateway je optimalizovaná na krátký, rychlý a velké množství prostě requestů, když to tahleta je optimalizovaná na to, že ty requesty tam nějakou dobu se zdrží. Spustí se ten asynchronní command, vykoná se, uloží něco do toho data storeu, pak se to tím synchronním commandem zase vyzvedne. A to, co já jsem tady především chtěl říct, je, že ta služba, teda, že ten asynchronní command je součástí normálně ty vaší aplikace, v tomhle případě u Joku, a je přidělený vlastně v mapping z JSON je namapovaný do asynchronního SPPčka tak, aby byl vlastně oddělitelně adresovatelný oproti těm synchronním komandům. A druhá věc je, že v rámci deployment descriptoru, když to nasazujete do cloudu, tak se to SPPčko vlastně konfiguruje, aby se nasadilo na samostatný nodeset, samostatnou sadu serverů, což vám umožňuje jednak zvolit třeba i silnější konfiguraci, že tady ty SPPčka, ty defaultní třeba pro ty synchronní komandy, tak ty dáte na nějaký třeba G1S, G1M u node size, kdežto ty asynchronní úlohy třeba můžete, když budou potřebovat víc paměti, tak dát třeba na nějaký L-kový nody nebo něco takového. V případě by tam šlo i zvolit třeba nějaký optimalizovaný runtime stack, kdybyste potřebovali do toho třeba nějakou speciální knihovnu. Kolegové třeba na Full Text Searchi, že mají runtime stacky, kde tam je doinstalovaný headless Chrome, který slouží pro renderování stránek, který se následně indexují, tak by tady vlastně šlo i pro to SPPčko třeba použít nějaký takovýhle speciální runtime stack. To klíčové, co tady je ještě na tom obrázku, je, že jak ty synchronní komandy, tak ty asynchronní komandy oboje dvoje můžou přistupovat do stejného UAP data storeu, který patří k ty příslušné aplikaci. V tomhle tom se to trošičku liší právě potom třeba od těch skriptů a od toho skriptovacího engineu, o kterým si budeme povídat ještě příště, kde ve skriptech tam můžete volat čistě jenom ty synchronní komandy a my už zařídíme to, abyste vlastně ten aplikační server neutloukli.
ale nebo na to je to dimenzovaný, nebudete tam přistupovat přímo k těm databázím ze skriptovacího engineu, když to tady se vám může klidně stát, že když tu úlohu špatně nadimenzujete, tak ta asynchronní úloha vám tady přistupuje přímo k ty datové storage a může způsobit i její přetížení, takže tady je potřeba jako v tom s tím pracovat velice opatrně. Jo, že je to třeba si uvědomit, že tady máte sdílený zdroj, anebo prostě potom je potřeba tu databázi třeba mít zreplikovanou nebo nějakým způsobem transformovanou, skopírovanou do druhého object storeu a třeba ty hodně složitý úlohy vlastně dělat nad samostatnou kopií databáze, tak abyste tady nějakýma IO operacema složitýma a podobnýma věcma nezpůsobili nakonec nedostupnosti těch synchronních komandů. Si můžeš dál. Zmiňoval jsem adresaci, to opět souvisí s těma SPPčkama. SPPčka se v URL adrese vyskytují tady vlastně za tou subaplikací. My jsme si tady pro ty asynchronní komandy zatím dali konvenci, že tam dáváme pomlčka async, ale prakticky těch SPPček vy v rámci té aplikace můžete mít víc a můžete si tady pojmenovávat to nějakým dalším logickým jako oddělovačem, že byste tam mohli mít třeba reporting nebo něco dalšího. Plus tady zmíním teda to, že jak jsem říkal, že tam jsou ty optimalizované gateway pro ty asynchronní úlohy, tak při volání toho asynchronního komandu ta URL adresa bude mít i změněnou gateway. Tady jsme se zatím domluvili na nějaký konvenci, opět, že se tam přidá to async do adresy ty gateway, za kterou poběžejí vlastně ty asynchronní SPPčka. No a v tuhletu chvíli si myslím, že už ty teorie bylo trošičku dost, takže bychom si taky něco ukázali. My jsme v rámci těch asynchronních úloh zpracovali zase nějakou sadu pěti základních příkladů nad UJokama, nebo rozšířili jsme vlastně nad aplikací UJoke možnost o to, jak psát asynchronní úlohy, ve smyslu, jak udělat asynchronní úlohu plánovanou na nějaký čas, asynchronní úlohu s callbackem, případně jak řešit error handling. A my vás tady teďka s Filipem provedeme tady nějakýma právě těma příkladama, jeden příklad si ukážeme naživo. První, co musíte udělat předtím, než vlastně začnete používat asynchronní úlohy, tak je potřeba, já jsem tady zmiňoval, že ten uAsyncJob je servisa, kterou využijete pro to, abyste si jejím prostřednictvím objednali spuštění vašeho asynchronního komandu a k ty servise potřebujete získat licenci. Tu licenci získáte tak, že si objednáte službu na Molu, takže jestli tě, Filipa, můžu poprosit, ukážem, kde si to můžete objednat. Takže jdete normálně, standardně, tak jak jste zvyklí, na produkty, platformu Mol. Tam prosím tě vendor, jste vendoři, píšete aplikace a tady v produktech a službách je uAsyncJob, tak na to klikni a tam dej objednat zrovna a tady vlastně v tuhletu chvíli vy vyberete vaše vývojové teritorium, vyberete si typ licence, zatím teďka tam je k dispozici zatím S-ková licence, protože jedeme v preview modu, ale v velmi blízké době by se tam měl objevit už kompletní ceník se všema dalšíma licencema. Nastavíte si oprávnění pro authorities a executives, prakticky je potřeba podobně, ten princip je stejný jak s full text searchem, prostě
dáte skupinu, která bude mít oprávnění objednávat ty joby, typicky v ní budete mít nastavenýho nějakého UIka, ty vaší aplikace, autority jsou oprávnění administrovat tu službu, takže tam definovat nové fronty a rušit fronty, ty executives mají oprávnění pouze vlastně do těch front plánovat ty asynchronní úlohy. A v okamžiku, kdy si to tady objednáte, tak vlastně poskytovatel ty služby založí nový avid na ty službě, nastaví vám ty oprávnění na zde dodané skupiny a vám přijde URI, base URI na ty služby u Async Job, na který už budete moct potom volat její rozhraní, její komandy na vytvoření vlastně front, na inicializaci, na vytvoření jobů a získání třeba statistik o tom, jaký joby vám tam běží a tak. A to si teďka ukáže. Takže jestli se můžeme vrátit zpátky do těch jobů. No a já si předám slovo teďka Filipovi, abych se mu do toho nemotal. A on vám ukáže, jak si napsat první asynchronní komand. Tak jo, já ještě doplním, že kromě toho, že dostanete tu base URI, dostanete i UIka, teda... Ne? Tam to je právě to s těma grupama, jak jsem to promiň, se tam došlo ke změně. Takže já bych představil základní koncept všech těch exemplů, který budeme ukazovat. Veškeré ty exemply jsou postavené na aplikaci UJokes, kterou nejspíš znáte, a rozšiřují o use case počítání statistik. To počítání statistik, to je vlastně nějaký ten složitý command, který by si představte, že nejde spustit synchronně. Jeho výpočet trvá dlouho, takže proto jsme se rozhodli využít asynchronních úloh pro tohoto. A když se podíváme na základní strukturu rozšíření aplikace o ten use case výpočtu statistik, tak jednak vidíme, že ta aplikace byla rozdělená na, jednak používá defaultní SPPčko, kromě něj přibylo i asynchronní SPPčko, v rámci kterého je právě implementovaný command stats calculate async, ve kterým probíhá samotný výpočet těch statistik. A kromě toho, jak Kek říkal, tak je potřeba ten asynchronní command nějakým způsobem zavolat a k tomu slouží synchronní command stats calculate, který právě zavolá tu servisu async jobu a vytvoří job do fronty, který pak naplánuje vlastně to počítání statistik tím asynchronním komandem. Předtím, než vůbec začneme, a potom je tady teda ještě jeden komand v rámci ukázky, který se jmenuje statslist, který nám vylistuje ty vypočítané statistiky, to je čistě jenom pro ukázku, že ty statistiky byly vypočítané správně. To je vlastně ten druhý step, který jsem tam říkal na začátku, že si vlastně synchronně vyzvednete ten výsledek. První krok je, že si to objednáte, vypočítají se ty statistiky a pak se ten uživatel vrátí, nebo k tomu, když se vrátím a prostě vyzvednu si prostřednictvím tohoto druhého komandu ten výsledek, ty asynchronní úlohy. Předtím, než se pustíme do popisu designu a implementace jednotlivých těch komandů, tak je tady ještě část inicializace, kdy my vlastně potřebujeme inicializovat si tu aplikaci, respektive ten async job, inicializaci takzvaného job brokera, nadefinovat si vlastní queues, do kterých pak budeme přidávat ty jednotlivé asynchronní úlohy. K tomu slouží v rámci aplikace, znáte, každá aplikace má obecně nějakou init metodu. Není tomu jinak ani u vzorové aplikace UJokes, která právě má základní command jokes instance init, a v rámci tady té ukázky rozšiřujeme ten init command o ještě metodu init job broker, ve který se nedělá nic jiného, než se připraví nějaký DTO in s konfigurací právě toho job brokera, s konfigurací těch queues
a zavolá se endpoint toho asynchronních úloh, endpoint konkrétně s use casem init. Jestli do toho můžu vstoupit, je to vlastně podobný, vy když máte tu aplikaci a používáte nějaký OSIT, že jo, nějaký to Mongo, tak do něj potřebujete založit třeba tabulky a indexy a děláte to v rámci někde nějakého toho initu. A tady v tom případě vlastně kromě toho OSIDu, který by tady měl být taky někde nainicializovaný, zavolaný, tak si ještě nainicializujete vlastně i ty fronty jako v ty službě, protože my nevíme dopředu, jaký všechny fronty tam budete chtít mít použitý. K tomu volání se teda využívá klasicky app client, protože je to restový volání, restové služby. Jediný, co tady je potřeba připravit, tak je session, ve který využijeme UIka, kterýho máme obsazenýho právě v rámci async job, a který je oprávněný k tomu, aby zakládal jednak joby a jednak inicializoval celého to brokera. Takže tady v ukázce si credentials pro toho UIka čteme z konfigurace, stejně tak si z konfigurace čteme i async job base URI, ze který pak sestavíme celou tu URI toho use caseu init. A přes app klienta pak následně zavoláme inicializaci těch front. Ještě bych se vrátil trochu k těm frontám. My tady budeme inicializovat jokes staff queue a nastavíme concurrent call limit na 10. Je tam ještě víc možností konfigurace, to si ukážeme když tak později. Každopádně tady ten parametr říká, že souběžně může být spuštěných maximálně 10 asynchronních jobů. Jakmile by přišel 11, tak se čeká, než jeden z těch, co běží, doběhne a potom je teprve naplánovaný další. Tohle vám vlastně v té aplikaci umožňuje škrtit to množství právě ty paralelní práce, vlastně ty joby vám čekají v té frontě a abyste si právě třeba neutloukli tu databázi nebo ty servery toho asynchronního SPPčka, tak tady tím se dá prostě buď zvýšit nebo snížit, to záleží na tom, jak moc jako, tam ty kapacity máte, nebo to tam vlastně počítáte. Nebo můžete mít úlohy, kdy prostě víte, že vám to smí běžet jenom jako jedna instance od toho asynchronního výpočtu, tak tam nastavíte prostě jedničku a vlastně všechny ostatní zatím budou čekat, pokusy o naplánování budou čekat v té frontě. Tak, přesuneme se k prvnímu příkladu, ve kterém teda v podstatě naimplementujeme jednotlivé ty komandy, které už jsme si představili. Jednak se podíváme na design a implementaci komandu stats calculate, který teda naplánuje ten asynchronní job do fronty a zároveň na implementaci toho komandu, který reálně ty výpočty, reálně ty statistiky vytvoří a uloží je do Object Store. První věcí, kterou bylo potřeba rozšířit v rámci aplikace u Jokes, bylo schéma Object Store. Přidali jsme novou kolekci Joke Stats, která má strukturu následující. Ještě abych řekl, co ty statistiky konkrétně jaký počítáme, tak počítáme v podstatě pro každou identitu počet hodnocení, který udělala v rámci té aplikace u Jokes pro jednotlivé kategorie. Takže v aplikaci u Jokes můžete hodnotit, jak se vám vtip líbil, a tahle ty statistiky právě sečtou napříč kategoriema, kolikrát hodnotil uživatel který joke v které kategorii. Takže tady je nějaký základní schéma, struktura, to znamená, bude jeden objekt pro každou identitu a pak následně v poli budou zmíněny všechny kategorie, jejichž vtipy hodnotil a počet, kolikrát ten vtip hodnotil. Kromě toho jsou tady standardně definované nějaké indexy, tak aby šlo vyhledávat podle identity a standardní DAO metody. Asi netřeba teďka procházet. Když se podíváme teda na design prvního komandu, kterým je teda ten synchronní stats calculate, tak jeho smyslem je to, že jednak naplánuje asynchronní job, tu asynchronní úlohu, tady v tom případě
ten naplánuje ten UU command stats calculate async. Zároveň by v rámci tohohle synchronního komandu probíhala i validace nějakých vstupů, validace oprávnění. Tady v případě prvního exemplu žádný vstup není, takže jak vidíte, validační schéma i DTO in jsou prázdný, vrací pouze standardní error mapu. Co se týče Happy Day scénáře, tak ten je poměrně jednoduchý. V podstatě se nejdřív připraví DTO in takový, kterým zavolá tu službu asynchronních úloh, konkrétně zavolá create job endpoint a předá mu všechny potřebné parametry, které jsou potřeba pro to, aby se naplánovala asynchronní úloha. Konkrétně je potřeba předat parametr Q-code, to je ta fronta, kterou jsme zakládali v rámci init komandu. Pak je potřeba přidat parametr call, který obsahuje právě URI toho asynchronního komandu, který se má následně zavolat. A zároveň je předaná autentizace, to znamená, řekne, kdo, jakoby za koho se má spustit, pod kým se má spustit ten asynchronní komand posléze. No a s těma parametrama, který si připraví, tak ten komand v podstatě jenom zavolá endpoint těch asynchronních úloh create job a vrátí DTOčko v případě, že tam bude nějak server mapou. Co se týče alternativních scénářů, tak může nastat nějaká chyba při tom volání toho endpointu asynchronních úloh, tak v takovém případě je ten scénář nějakým způsobem ošetřen. Když se koukneme na implementaci komandu, tak tady asi nebude žádný překvapení. V podstatě, co se týče kontrolerů, tam je všechno stejné, jako jste zvyklí. Co se týče mappings, tak ten komand je přiřazený do sekce vendor app subup, to znamená, tady nevyužíváme žádný SPPčko. Co se týče profiles, tak standardní konfigurace. V modelu potom pomocí app klienta, který je tady zvýrazněný, se volá následně ty asynchronní činnosti. Každopádně nejdřív je tady připravený to job DTO in, to je ten HDS1. Je tady ten job DTO in musí obsahovat Q-code, což, jak jsem zmiňoval, taky ten job stats Q, který jsme si inicializovali. Druhým parametrem je call, který obsahuje URI toho asynchronního komandu, který následně má být zavolaný. Ta URI je tady zbuilděna pomocí URI builderu s tím, že kromě toho, že je nastavený use case na stats calculate async, tak si tady všimněte ještě metody set SPP, to znamená, já potřebuji tu adresovat na to SPPčko asynchronní, takže to se udělá tím způsobem. HTTP metoda je post, tak a poslední věcí, které je potřeba dát do toho DTO in je autentizace, konkrétně token uživatele, pod kterým se pak následně má spustit ta kalkulace s tím, že tenhle token si vytáhnu ze sessiony přes metodu getCallToken. Následně je zase načtený z konfigurace base URI pro async job, je vytvořená URI pro use case pro ten endpoint create job. Zároveň je vytvořená session pro toho uživatele, který má právo, pro toho UIka, který má právo zakládat do asynchronních úloh nový joby. A následně je zavolaný pomocí app klienta endpoint create job, předaný DTO in a předaná session v rámci options. Takže tímhletím vlastně si do té queue naplánujeme nový job. Přejdeme na design dalšího komandu, kterým je teda ten samotný výpočet statistik. A tady je jedna změna oproti klasickým komandům, který jste zvyklí, tak je tady důležitý, že se v té URL vyskytuje právě to SPPčko, to asynchronní SPPčko. A kromě této změny se ten asynchronní komand v podstatě píše úplně stejně tak jako synchronní.
s tím, že je tady popsaný teda happy day scénář toho, jak se ty statistiky počítají, to ten algoritmus tady nemá smysl popisovat. Končí v podstatě tím, že pro každou tu identitu uloží nějaký objekt do object storeu se spočítanýma statistikama pro tu identitu. A alternativní scénáře jsou tady případně ošetřený úplně stejně jako u synchronních úloh. To znamená, to uložení do databáze je tady ošetřený nějakou vlastní výjimkou. Když se teda podíváme na implementaci toho asynchronního komandu, tak zde bude v kontroleru v podstatě nic, co by vás překvapilo. Co je rozdíl oproti synchronním úlohám je právě konfigurace mappings, kdy tady je teda zadefinovaný, command je zadefinovaný v sekci s async SPPčkem a zároveň je jeho typ konfigurovaný jako cmd async místo naproti tomu cmd, který se zvyklý. Co se týče profiles, tak tam žádná změna není, command je standardně autorizovaný a samotný výpočet, jak jsem říkal, tady je nějaký algoritmus, který projde všechny ty identity a udělá pro něj nějaký výpočet a následně přes statistics DAO vytvoří ten objekt do databáze. Nebudu teďka popisovat tady ten algoritmus. A nějaký standardní erory, to jste zvyklí. A co se týče DAOčka, tak tady využívám metody create a delete per avit, protože ten command vždycky promaže všechny statistiky předtím, než tam zakládá potom nový. Není tam žádná historie, je to udělaný jednoduchý example pro demonstraci pouze. Posledním komandem je stats list. Tady vás asi nic nepřekvapí, je to komand, který jenom vylistuje ty statistiky s tím, že v dto-in ho můžete omezit polem identit, takže v případě, že chcete vylistovat jenom statistiky pro jednu identitu, tak, nebo pro nějaký vyjmenovaný počet identit, tak je omezíte v dto-in. A kromě možnosti omezení na identity je tedy klasický stránkování pomocí PageInfa. Zase nemá asi smysl tady procházet přesně ten scénář, prostě jenom načte ty prvky z databáze a provede validaci ještě toho dto-in předtím, než vylistuje. Tak to je k exemplu 0 všechno. Já bych teďka ukázal ukázku na živý aplikaci. Konkrétně máme nasazenou v Dev 116 teda instanci aplikace UU Jokes. Pro vás nejspíš jste nikdy ještě neviděli vizuál vlastně této aplikace, tak jenom představím, že se jedná o jednoduchou aplikaci, kde si můžeme vytvářet kategorie joků a následně do těch kategorií teda zakládat nový joky. Ty joky můžou být obrázkový nebo i textový a zároveň všechny ty joky je možný i nějakým způsobem filtrovat. Například se tady můžu vyfiltrovat všechny z kategorie IT. A kromě toho, že si teda můžu ty joky prohlížet, tak je tady i pomocí těch hvězdiček systém hodnocení a to je právě to, s čím my pracujeme v tom počítání statistik, kde my vlastně hledáme ty joky, který někdo ohodnotil. Takže já tady mám ukázaných pár joků a nejdřív teda ukážu přes Insomnii, zavolám command statlist, volám to, já se přihlásím, toho je výsledek toho komandu statlist, kde teda jsem ho omezil na jednu identitu. Kdybych tamto dto-in nedal, tak pro každou identitu mám tady výsledek statistik. Já to tady ukážu na sobě. Teďka mám co mi to říká, ten výsledek je, že jsem ohodnotil jeden vtip v kategorii černý humor, jeden vtip o doktorech a 2 vtipy v kategorii IT. A zároveň tady mám připravený command statscalculate. Je to ten synchronní command, kterým vlastně zahájím ten výpočet statistik. Takže tohle jsou nějaké statistiky tady vidím datum systému, je to ze 1237.
takže teď zkusím ohodnotit nějaký joke. Ohodnotím nějaký joke, třeba tady ten je určitě dobrý, tak mu dám 4 hvězdičky a zkusím spustit výpočet statistik. Protože je to na devu, tak to trvá i ten synchronní command dlouho, máme to teď tam zahlcený, nicméně v tu chvíli se teprve spustila synchronní část komandu a když si vylistuju ty statistiky, tak jak vidíte, tak se ten čas stále nezměnil a vidím tady pořád, že jsem v kategorii IT, ačkoliv jsem tam teď ohodnotil nový vtip, tak tady vidím pořád počet 2. Je to z toho důvodu, že právě na pozadí teďka se naplánovala ta asynchronní úloha a ta asynchronní úloha je teprve zpracovávána s tím, že samozřejmě to počítání není nějak složitý, aby se to už nestihlo spočítat, ale na schvál pro demonstraci jsem tam dal nějaký timeout v rámci už implementace přímo toho asynchronního komandu, že čeká 30 sekund před tím, než ty statistiky reálně vypočítá, abych ukázal právě, že tam je že to je nezávislý na té synchronní části. A teď, když se teda zeptám na statistiky znova, tak už vidím, že statistiky byly přepočítané v 16:16:08 a že teda ten počet hodnocených statistik, hodnocených joků v kategorii IT stoupnul o 1. Tak to je všechno k demonstraci ukázky a vrátíme se k dalším příkladům. Další příklad vlastně rozšiřuje ten příklad první s tím, že se zabývá plánováním nějakých asynchronních komandů do budoucnosti. S tím, jak už Kek říkal, tak typicky můžete chtít v rámci toho synchronního komandu říct, že chcete, aby se ta kalkulace například těch statistik spustila až v nějaký čas nebo v nějaký datum od chvíle nějaký datum, tak to se dělá tak, že v rámci vstupu té synchronní části ten byl rozšířený o 2 parametry. Jedním parametrem je not before time a druhým je not after time. Ten not before time slouží k tomu, když chceme právě, aby ten asynchronní command nebyl spuštěný před nějakým časem. To znamená, tam nastavím v podstatě čas zahájení a naopak not after time tím můžu říct, že pokud ten command nebyl spuštěný do nějaké doby, tak už mi ho nespouštěj, protože už ho nechci spouštět, už třeba tam běží, už vím, že tam bude běžet nějaký jiný naplánovaný job a tak dále. Jinak ten not after time zadávat samozřejmě nemusíte, pak se bere nekonečno. Jde jenom o to, že u některých úloh prostě fakt nemá smysl třeba to, když máte třeba opakovanou úlohu a tak, aby se vám nenaplánovala pak další, nebo to tak, že to jde prostě omezit, nebo když ten server prostě není dostupný, na kterým se má pustit ta synchronní úloha, tak když už ho uplyne ta doba, tak on se pak ten job ani nespustí, on se rovnou přepne do stavu failed a Přibyly tady teda validace toho DTO in a v podstatě v Happy Day scénář byl rozšířený tak, aby se právě pracovalo s těma DTO in parametrama a poslali se těm asynchronním úlohám při vytváření nového jobu, tak jsou poslaný právě tyhle ty 2 atributy, tak aby potom ten job věděl, že to nemá spouštět dřív, než je nakonfigurováno. Když se podíváme do implementace, tak zde se změnil v podstatě jenom model s tím, že přibyla teda validace klasická a zároveň bylo rozšířený to job DTO in, který se pak právě posílá těm asynchronním úlohám, tak je tady rozšířený o 2 parametry, které se jmenují stejně jako ty moje parametry v DTO in. Je to not before time a not after time. Touhletou konfigurací je právě to plánování zajištěno. Dalším příkladem je periodické plánování.
zase slouží pro to, kdybyste chtěli naplánovat nějaký spuštění nějakého asynchronního komandu, například na každý pondělí nebo na nějaký jednou za hodinu nebo a tak dále. V rámci designu v podstatě tady ta funkčnost není implementovaná přímo na API asynchronních úloh, ale je nutný si to naplánování udělat sám to znamená tak, že upravíte ten váš asynchronní command, takže poté, co doběhne, poté, co udělá tu logiku, poté, co spočítá v tomto případě ty statistiky, tak on sám naplánuje nový job na to, aby ty statistiky spočítal znova za nějakou časovou jednotku. V tomto případě teda se rozšířil Happy Day scénář toho asynchronního komandu o HDS 4, který říká, že potom, co se teda úspěšně provede kalkulace, tak mi naplánuje ještě jeden job znovu na tu kalkulaci s tím, že nasetuji not before time, ten atribut, který jsme měli v předchozím příkladu, na aktuální čas plus 12 hodin. To znamená, díky tomuhle bude každých 12 hodin automaticky spuštěno počítání statistik. Tak k tomu já bych jenom doplnil, ta logika je v tom jobu z toho důvodu, že tam může být docela složitý, jakým způsobem to chcete právě jako přeplánovat tu úlohu. Může se vám stát, že ta úloha se vám vlastně třeba nespustí, protože ten server nebyl dostupný, takže se vám dojde k nějakému driftování, ten job se vám posune. Když budete to chtít pouštět každý pondělí a on se vám místo v pondělí pustí v úterý, tak pokud to budete psát vlastně takhle jednoduše, že k tomu jenom přičtete jako 7 dní, tak by se vám stalo, že to další opakování už bude zase v úterý, případně postupně by se vám to takhle posouvalo, takže tam je potřeba jako tu logiku napsat správně podle toho, co zrovna ta daná konkrétní jako business úloha vyžaduje. Jestli je potřeba teda každý pondělí, tak hod nebudete přičítat 7 dní, ale opravdu musíte zase jako najít nejbližší pondělí, na který se to naplánuje. Co se týče implementace v rámci toho asynchronního komandu, tak se jedná o tady ty 4 řádky kódu, kdy v podstatě nejdřív si vytvoříte nějakým způsobem to datum, jak říkal Kek, tak to už je na business logice konkrétního use caseu, co potřebuje, jak to potřebuje plánovat. Tady teda do designu se setuje vždycky plus 12 hodin od aktuálního času. Následně se vytvoří DTO in, kde se nakonfiguruje parametr not before time a zavolá se metoda calculate, což je vlastně ta logika toho synchronního komandu, kterýmu se předá jenom parametry tak, jak je očekává. V tomhle případě se mu předá URI, DTO in a session a v podstatě se provede ta logika toho synchronního komandu, který opět vytvoří nový job s touto konfigurací a tím je zajištěný opakování. V dalším příkladu se zabýváme error handlingem a možností opakování jobu ve smyslu, když nastane chyba. Má to dvě v podstatě, jednak můžete error handlovat ten samotný call do asynchronních úloh. To se dělá standardním způsobem, tak jak jste zvyklí u všech jiných restových volání, to znamená nějaký try-catch přidat na to volání app klienta a případnou výjimku si nějak zprocesovat, tak jak je potřeba. Samozřejmě je definovaný v designu, jaký výjimky může který komand asynchronních úloh vyhazovat, takže na základě toho se můžete zachovat podle situace. Ale co je zajímavější, je jak handlovat chyby u těch asynchronních úloh. Zde k tomu slouží vlastně každý ten job, který vy naplánujete v rámci asynchronních úloh, má na sobě položku, který se říká state history a v té state history jsou zaznamenaný stavy, kterými ten job prošel, než byl ukončen, než byl archivován.
s tím, že v rámci těch stavů vy v případě chyby najdete stav failed a u něj i případně error mapu, který je možný najít teda příčinu toho, proč ten job spadnul. Stejně tak ten výsledný result se ukládá na ten job do tady parametru call result. A s tím souvisí i možnost teda nastavení opakování v případě, že vám ten job, ten asynchronní command spadne a nepovede se jeho zpracování, tak je možný při vytváření toho jobu říct, že byste ten asynchronní command chtěli zavolat několikrát v případě jeho pádu. To se dělá pomocí přidáním, kromě toho Q-code, call a authentication, přidáte do DTO-in při volání vytváření toho jobu ještě parametr invoke retry after a tenhle ten parametr obsahuje pole hodnot. Jsou to v podstatě hodnoty časové v milisekundách, udáváte čas, jak dlouho se má čekat, než se ten job zkusí, než ten asynchronní command zkusí znovu spustit. To znamená, tady v tom případě říkám, že v případě, že to pole je prázdný, tak jak jsme měli v ukázce, tak v tomhle případě, kdyby ten asynchronní command selhal, tak selže jenom jednou a už se nepokoušíme ho invokovat znova. V případě, že teda to pole není prázdný, obsahuje nějaké hodnoty, tak první pokus nebo respektive druhý pokus uskutečníme po 10 milisekundách, další pokus potom po 50 a tak dále, nakonec až poslední pokus po 10 sekundách, který když selže, tak už se ten job v podstatě nechá ve failnutém stavu a neskouší se znova ten command zavolat. Tady k tomu je asi důležitý dodat, že s tímhletím je potřeba pracovat velice opatrně, protože ten job musí být napsaný tak, aby to opakované spuštění vlastně přežil. Nebo já nevím, jak to musí být takzvaně idempotentní, že vy, když vám ta vaše úloha, ten job poběží, vykoná nějakou business logiku a teď v půlce vám tam najednou vyběhne chyba třeba na databázi, vy nám vrátíte zpátky do ty služby UASync job nějakou 500 nebo prostě nějaký error, tak my vlastně tady zjistíme, že ten job jako spadnul, že se má zopakovat jako právě třeba po těch 100 milisekundách nebo po minutě a my vám ho teda naplánujeme, pustíme vám ho znova, ale v tom případě v logice toho jobu, toho asynchronního komandu musíte mít ošetřený to, že si zjistíte, jako kam jste teda případně doběhli a navážete na tu předchozí práci, jinak se vám stane to, že se vám to zase začne jako třeba zakládat znova ty objekty, nebo prostě můžete si s tím napáchat strašné škody, takže tady opravdu je potřeba jako s tímhletím opatrně pracovat a by default teda tam právě proto žádný retraje vlastně nastavený nejsou, protože prostě my vám ty joby defaultně opakovat nebudeme, protože právě nevíme, jakým způsobem je máte vlastně naimplementovaný, jestli vůbec to opakované spuštění jako umožňují. Samozřejmě pokud jde o chybu, kterou jsme schopni se z ní nějak jako zdetekovat, že nedošlo ještě ke spuštění toho vašeho jobu, ta chyba může být třeba už na úrovni toho, že nám se nepodaří připojit jako k tomu vašemu serveru, protože zrovna jste dali třeba redeploy, nebo ten server je prostě down nebo něco, tak v takový okamžik my tu situaci zase detekovat naopak schopní jsme a o ten retry se pokusíme automaticky, ale v okamžiku, kdy už přijmete od nás jako první byte toho requestu a víme, my neznáme ten stav, jestli už jste teda začali zpracovávat nebo nezačali zpracovávat, tak naopak tam si ten retry
vlastně tady tím nastavením můžete řídit sami. V následujícím příkladu předvedeme callback. K čemu slouží callback je to, že vy si vlastně můžete implementovat nějaký command, který a řeknete tomu jobu při vytváření, že až mi doběhne ten asynchronní úloha, spust mi ještě tady ten callback. V tom callbacku obecně může být informování uživatele o tom, že doběhly statistiky, případně zápis do databáze. To už je na business logice té aplikace. Každopádně, jak tady tu funkčnost nakonfigurovat v rámci asynchronních úloh je jednoduchý. V tomto příkladě zase rozšiřujeme ten synchronní command stats calculate s tím, že jediná věc, která se mění v happy scénáři je ta, že do DTO in se navíc posílá parametr callback a callback URI a HTTP metoda, kterou se má zavolat ten callback po tom, co je tam ta asynchronní úloha dokončena. Když se podíváme do implementace, do modelu, tak v podstatě je potřeba si teda připravit nějakou tu URI, připravit ten endpoint, který se bude volat, po tom, co doběhne callback, teda poté, co doběhne asynchronní úloha. V tomto případě nastavujeme use case na stats callback a tuhletu URI předáme do DTO in společně s HTTP metodou a zavoláme zase přes app klienta create job. Tímhletím jsme v podstatě provedli veškerou konfiguraci callbacku a ta URI je zavolaná potom, co je asynchronní část dokončena. Já tady nemám žádnou už ukázku toho samotného synchronního komandu callbackového, protože to už si každý asi dokáže domyslet, že tam může být nějaký info vytvoření aktivity nebo cokoliv. Ty callbacky tam jsou vlastně z toho důvodu, že máte dvě možnosti, jak jako zjistit, že ta asynchronní úloha doběhla. Buď se budete furt jako dotazovat na stav toho jobu, tím jednak jako strašně zatížíte nám tu async job servisu a budete zároveň tím jako blokovat vlastně tu vaši aplikaci, protože ta nebude dělat nic jiného, než v nějakém cyklu neustále jako si pingovat, jako už jsi hotovej. Tak to není zrovna úplně dobrý způsob prostě, takže proto tam jsou dodaný ale jako command na zjištění stavu jobu tam je tam ale právě preferovaná varianta, pokud potřebujete okamžitě jakoby reagovat na to, že ten asynchronní job doběh, tak si právě zaregistrujete ten callback, jakože nevolej mě nějak zavolá. A my vás informujeme o tom, že už ta úloha doběhla. Callback vám voláme ve všech stavech doběhnutí toho jobu, ať už to, že ten job doběhne jako OK, že je completed, nebo když nastane chyba, taky dostanete callback, anebo ty joby je možný ještě před jejich spuštěním, může taky někdo zavolat cancel, ukončit je a my vám řekneme, že jim někdo poslal signál na ukončení ještě před spuštěním, taky vám zavoláme ten callback. Jinak callback se pouští pod stejným uživatelem, pod kterým se vlastně naplánoval ten job. No. A posledním příkladem je deployment do cloudu, to znamená, když už máte připravenou celou tu aplikaci, především teda tak, jak ji nadeployovat do cloudu, s tím, že ten příklad se soustředí na to, že počítá s tím, že už víte, jak nadeployovat normální aplikaci do cloudu a soustředí se na to, jak nakonfigurovat další SPPčko, další node, na kterým právě poběží ta asynchronní část aplikace. Tady vidíte teda SupApp instance descriptor, který popisuje tu deploy konfiguraci. Nachází se v rámci té složky env v rámci vašeho projektu a typicky máte definovaný jeden node, kterým je CMD
se synchronním runtime stackem a bez definovaný nějaký speciální routy. Pokud chcete teda přidat další node, tak je tady, tak se to dělá přidáním dalšího záznamu s tím, že ten node bude mít klíč cmd async a důležitou věcí je, že bude mít nadefinovanou SPP routu na async a zároveň bude využívat ten asynchronní runtime stack a s tím souvisí i teda speciální gateway, na který bude volený. No, přesně, ten runtime stack, ten je o gateway a tohle je taky o gateway, aby ta gateway věděla, kam má, jaký adresy má vlastně routovat tady na ten node set, na kterým to poběží. Tak. Kromě téhle konfigurace, tady ještě pro příklad těch jokes se tady nakonfigurovala právě, posílá do konfigurace ta base URI a sync jobu a případně credentials pro UIka. To, jak jste viděli ve všech exemplech, se načítaly tyhle ty 2 hodnoty z konfigurace, tak je potřeba nezapomenout ani při deploy do toho cloudu. Já jenom přesním, že tady samozřejmě by měl být, jako se používá password file, to tady má Filip teďka pro zjednodušení, to ještě upravíme. Ne, abyste tam někde dávali takhle natvrdo ty jména a hesla. Jo, to samozřejmě platí to, jak ty UIky používáte dnes. To je, co se týče příkladů, všechno. Jo, tak tím nám skončila sekce příkladů, akorát koukám, že s časem jsme hodně daleko. Já jsem teď bych teda jenom v krátkosti shrnul vlastnosti teda ty služby Async, co všechno teda podporuje. Momentálně můžete teda spouštět ty asynchronní komandy prostřednictvím ty služby, můžete schedulovat nebo plánovat ty komandy na konkrétní časy, ovlivnit, kdy se má spustit, kdy už se třeba spustit nemá. Jinak ten čas toho spuštění, to je samozřejmě best effort, prostě není garantováno, že se vám to přesně v tu danou vteřinu spustí, ale ta asynchronní služba, ten Async Job udělá všechno, co může pro to, aby vám to v ten daný okamžik spustilo, ale když máte třeba přetížený svoje servery, tak hold to čeká ve frontě a my to spustíme při nejbližší možné příležitosti. Callbacky jsme tady teď zmiňovali, jakmile úloha doběhne na buď je completed, je OK, failed, nebo ji někdo ukončil, tak vám vyvoláme callback, pokud jste si ho zaregistrovali. Je možno nastavit teda retry options z pohledu toho, co se má stát, když tu úlohu nelze vlastně spustit, ten asynchronní command, nebo když nám vrací error. Lze si definovat v rámci té aplikace, v rámci té inicializace, případně updateu vlastně vlastní dedikované fronty z toho důvodu, abyste mohli oddělit třeba rychlé asynchronní úlohy od těch pomalejších. Prostě když budete mít frontu naplněnou jobama, který poběží hodinu a vedle toho budete mít třeba ty časově plánované joby, tak ty časově plánované joby, kdybyste je dávali do stejné fronty, tak oni vám tam budou vlastně čekat za těma dlouho běžícíma jobama, tak ty by bylo lepší třeba dát právě do samostatně pojmenované fronty, aby mohli předjíždět. Concurrency control, to je ten parametr, který se tam nastavoval na ty queue, kdy vy můžete řídit, kolik těch requestů paralelních v rámci jedné fronty se vám na ty asynchronní úlohy spustí. Takže když si tam nastavíte jedničku, tak tu frontu budeme vybírat jako job po jobu a vždycky vám spustíme jenom jeden job. Když si tam dáte 10, tak vám prostě pustíme, z ty fronty vybereme 10 jobů najednou a prostě ty spustíme. A tam už pak záleží, jak máte naškálovaný ten node s tím SPPčkem, za to asynchronní gateway. Jestli tam máte jeden node, 10 nodů, tak gateway vám to rozhodí prostě na ten node a ten musí být schopen to zpracovat. Nezapomínejte na to, že
ty asynchronní úlohy vlastně sdílejí ty object story třeba s tou synchronní částí a tak, abyste si tady jako neutloukli třeba tu storage. Je tam command na získávání statistik, takže si můžete zavolat get statistics a ono vám to vypíše, kolik jobů, v jakém stavu jste si v rámci ty své licence už zavolali. A je tam job archiv, vlastně ty joby, když doběhnou, tak nejenom, že vám zavoláme callback, ale zároveň tam v rámci ty licence si můžete nastavit, jak dlouho se vám má pamatovat ta instance toho naplánovaného jobu po jeho doběhnutí, než my ji jako zapomenem, že jsme ji vůbec jako pouštěli. To je třeba právě na to, že když chcete zavolat to get job info nebo to a zjistit jako později, třeba druhý den, jaký joby vám tam doběhly nebo v jakém jsou stavu, tak aby to vůbec bylo možný zjistit. No, tak si můžeš dál. Tady já jsem chtěl rozebírat, jak se to mapuje na ty SPPčka, ale to myslím, že už jsme tady říkali tolikrát, že to zkrátím. Ať využijem, ať se dostaneme ještě k tomu message brokeru, tak jestli to posuň, prosím tě. Joby procházejí postupně stavama. Na začátku, když je vytvořený, když zavoláte create, tak je ve stavu submitted. To je okamžik, kdy my jsme ho vlastně dali do databáze. Ještě není naplánovaný do fronty. Následně my ho zařadíme do nějaký konkrétní fronty, nebo případně, že je časově plánovaný, tak vlastně v tom submitted zůstává do doby, než je připravený ke spuštění. Jakmile uplyne ten čas, který tam byl nastavený a má se spustit, tak se zařazuje do fronty. Jakmile job ve stavu scheduled, tak vlastně čeká ve frontě na spuštění. Následně okamžitě ta služba, ten job, pokud je volno, nebo pokud je k dispozici místo na vašich serverech, když není porušená ta konkurence, která tam je nastavená, tak ho přepínáme do stavu allocated, jakože ho připravujeme k vlastnímu zavolání a spuštění toho vašeho synchronního komandu. V okamžiku, kdy ten komand už zavoláme, poslali jsme nějaký byty na to vaše SPPčko, na ten váš node, tak přepínáme job do stavu started a od tyhle chvíle už ho nejsme schopni prakticky zastavit. A on potom doběhne, buď nám vrátí nějaký error, tak ho dáme do failu, nebo skončí normálně, standardně nám vrátí DTO out a 200, HTTP 200, jakože všechno OK, tak ho dáme do stavu completed. No a ve všech tady těch stavech předtím, než ho odstartujeme, tak ho můžete kdykoliv na něm zavolat cancel a vlastně my ho vyřadíme ze zpracování a dáme ho do stavu cancel. A v těch finálních stavech on je uložený v tom job archivu, vy se můžete na ten job, na jeho výsledky, na jeho historii spouštění a všechny tyhle ty věci dotazovat, dokud neuplyne nějaký to TTL nebo dokud si ho nesmažete třeba sami a jakmile uplyne ten čas nebo je tam těch jobů víc, než je nastavený limit na ten archiv, tak vlastně ty joby, ty nejstarší postupně jdou, se mažou, mizejí z ty databáze a od těch chvíle my o nich už nic nevíme. Tohle můžeme skočit, to je prakticky to, co jsem tady teď vysvětloval. Ten obrázek měl naznačit to, že my za vás řešíme jednu důležitou věc, a to je, že obnovujeme ten token, zajišťujeme to, že bude platný ten token, se kterým se pouští ten asynchronní job. Prakticky vy, když naplánujete na tu asynchronní úlohu, tak můžete to taky naplánovat ke spuštění za měsíc, za 2, za půl roku, nebo ty vaše servery nemusí být dostupný. Platnost dneska autentizačního tokenu SOIDC serveru je nějaký 2 hodiny, nebo může to být i kratší.
a vlastně by došlo k tomu, že my máme sice uložený token s vaším jobem na spuštění a po 2 hodinách už bychom tu vaši asynchronní úlohu vlastně nezavolali. Takže na začátku, když vyvoláte ten create job, tak ta služba Async Job si s OIDC zakomunikuje, získá si od něj offlineový refreshovací token, ten si uloží k tomu jobu do databáze a předtím, než tu vaši asynchronní úlohu pouštíme, tak my si nejdřív zjistíme, jestli náhodou ten token, se kterým jste to naplánovali, jestli není ještě platný, aby jsme zbytečně neotravovali znova OIDC server. Když ten token ještě je platný, tak ho použijeme a zavoláme s ním tu vaši asynchronní úlohu, takže když to stihne probublat do těch 2 hodin nebo do platnosti toho tokenu, tak je všechno v pohodě. Když to nestihne, tak ten job invoker si znova tady zakomunikuje s OIDC serverem a požádá ho s tím refreshovacím tokenem o vystavení náhradního vlastně platného access tokenu, se kterým my vám potom zavoláme tu vaši asynchronní úlohu a máte tam toho uživatele, kterýho jste si tady nastavili prostě na začátku i za ten měsíc nebo 2 měsíce nebo 3 měsíce. S tím, že ten token je ale vystavený tak, že je jenom pro vlastně spuštění tady ty asynchronní úlohy. No a to samé se děje zpátky zase, když to doběhne a my máme na vás zavolat callback, tak ten job invoker buď ještě ví, že ten token je platný, tak s tím samým tokenem vám zavolá zpátky ten callback, a nebo kdyby už mělo dojít zase k jeho vypršení, jak znova použije ten refreshovací token, vystaví si nový access token a zavolá vám zpátky callback na ty vaší aplikaci. Můžeš dál? No, tímhletím brutálním obrázkem jsem jenom vám chtěl jako naznačit, protože jsem měl nedávno nějaký dotaz, jakože by si ty asynchronní úlohy napsali na aplikaci sami, tak já jsem vám jenom chtěl říct, že ta úloha není úplně jednoduchá, že tam je spousta různých komponent, který právě řeší vůbec, zajišťují tu logiku, tu konzistenci, ať už těch stavů, tak řízení ty konkurenci a vůbec to, aby ta úloha šla škálovat, aby v tom distribuovaném prostředí to nějakým způsobem fungovalo, tak vám prosím vás doporučuji, abyste se do toho nepouštěli, použijte tuhletu službu a jestli vám tam na ty službě něco chybí, tak se nám ozvěte a my vám to do toho třeba nějak jako zapracujeme nebo vám vysvětlíme, jak to udělat jinak a lépe, ale nepokoušejte se to asi vůbec jako psát, fakt je to složitě, je to zbytečně byste tady plejtvali prostě penězma To musíš ke na projekt. To je samozřejmě úplná kravina, takže já to bych nedoporučuju, vám to normálně zakazuje. Jo, prostě, no dobře. To je porušení úloh architektury a prostě nebudeme psát alternativy jako standardní komponent, tady v žádném projektu z Unicornu, by bylo jasno. Pokud by někoho zajímalo, co tam jako konkrétně se děje, tak se mě ozvěte, nebo to, já vám tenhle obrázek samozřejmě velice rád jako vysvětlím. Prakticky tady někde v tomhle místě máme jako naimplementovaný distribuovaný semafor, který řídí tu konkurenci. Tady někde je naimplementovaná ta autentizace, ty refreshovací tokeny, tady je naimplementovaný někde ten archiv na ty joby. Tady je základní prostě model, který řídí ten stavový diagram těch jobů. Tady je job scheduler, který řídí právě ten scheduling a to plánování na ty příslušné časy, nebo hlavně vybírání a spouštění těch jobů v daných časech. A tady někde je zase komponenta, která zajišťuje vlastně manažování těch queues na message brokeru, o kterém si budeme povídat díl. No, tak když tak dál. Tak, já jsem tady občas něco zmínil o skriptech, já se jim budu víc věnovat na příští Open Sessioně, pojedem čistě jenom scripting engine, nějaký srovnání mezi asynchronníma komandama a skriptama, protože neustále máme nějaký dotazy, jako kdy použít asynchronní úlohy, kdy použít jako skripty, tak si shrneme nějaké vlastnosti těch obou dvou typů úloh. V případě asynchronních úloh použil bych to asi, když bych měl nějakou
hodně často pouštěnou složitou komplexní logiku, vyžadující přístup právě i na ty low-level úrovni do databáze, ale opět varuju pozor na to, abyste si ty storage a to jako neubombardovali. Vyžaduje to vlastně dedikovaný SPPčko, vlastně vlastní únody, což vám na tu aplikaci zase klade nějaký nároky vlastně na náklady, že jo? Protože to máte další noudy, který tam jako musíte naalokovat na rozdíl od scripting engineu, kdy se to dá asi označit za takový serverless computing, kdy vy si pustíte ten skript na naší službě Scripting Engine a ona tam využívá prostě už ty noudy, ty služby jako takový, ale pro tu aplikaci vlastně nic nealokujete, nic nededikujete. Umožňuje vám to definovat fronty, izolovat od sebe vlastně různý typy úloh, ty asynchronní úlohy. Máte tam přístup k těm storagem, to už jsem říkal. Když byste potřebovali specializovaný runtime stacky, třeba nějakou C-čkovou knihovnu tam, nebo nějak vyoptimalizovaný ten runtime stack, třeba jinak přenastavený parametry webového serveru, nebo nevím, teď mě nic rychle nenapadá, tak v případě těch asynchronních úloh je to možný, protože tam právě máte tu možnost nasadit si to na vlastní SPP, na vlastní únody a použít váš runtime stack. V případě skriptů tam tato možnost vlastně není, tam my ty skripty jenom pouštíme v rámci engineu v nějakém sandboxu a tam nemůžete ovlivnit to, co jako na tom serveru je k dispozici. Ani vlastně by se tam nedají instalovat třeba vaše nějaké knihovny. Asynchronní komandy se dají psát v jakýkoliv vlastně technologii, protože ten engine, který je pouští, tak je mezi vlastně tím vaším synchronním a tím asynchronním komandem. A jak jste tady viděli, tak z pohledu jakoby implementace a designu mezi tou asynchronním komandem není nějaký jako zásadní rozdíl, prostě je to prakticky stejný. Je to jenom o ty logice vnitřní. Takže tady z tohohle pohledu hned teď můžete klidně začít psát vlastně v Notice, v Javě, v .NETu, případně v Ruby, ale to Ruby už bych vám moc na to nedoporučoval. Ale jde to a půjde to normálně spustit. V případě toho scripting engineu tam zase je super to, že ty skripty píšete v v jednoduché technologii v JavaScriptu. Běží to vlastně na Node.js a ten JavaScript používáte dneska na všechno, že? Na klientech a většina z vás píše i tu server-sidovou logiku vlastně v Node.js. V případě asynchronních úloh, když budete chtít vyměnit business logiku, tak nebo nějak změnit, upravit to, tak to prakticky znamená, že musíte udělat release vlastně ty aplikace, znova udělat ta box, redeploynout tu aplikaci, když to v případě využití vlastně třeba těch skriptů, tak tam ta přizpůsobitelnost je jakoby vyšší v tom, že vy napíšete skript, někdo ho třeba dáte do nějaký repozitory, můžete ho spustit bez potřeby nějakých redeployů, releaseů, ale zároveň to samozřejmě může být i obrovský riziko, že to svádí k tomu někam jako udělat opravu a pustit nějaký skript na ostrý data, co samozřejmě bych jako ne. U konzol a u scripting engineu je k dispozici ještě skriptovací konzole s výstupama v U5 stringách, ale to si tady ukážem příště, to nesouvisí až tak úplně s tou logikou a ty funkčnosti.
Tak, jestli můžeš dál, Davide, Filipe, promiň. V dalších verzích, nebo teď připravujeme ještě další verzi vlastně asynchronních úloh, ve které bude k dispozici API i na jako získávání informací o stavu ty vaší licence. Budou tam podrobnější statistiky, dneska tam máme statistiky jako přehled jobů, v jakém jsou stavu, kolik jich bylo spuštěný a tak a doplníme tam i informace jako per která queue ty dané joby byly pouštěný. Chtěli bychom doplnit klientskou knihovnu, aby hlavně třeba i pro tu Javu a podobně, aby se vám ty joby jednodušeji plánovaly. Tady asi to trošku bylo i vidět v těch příkladech. Prostě ta služba u Async Job je dneska jenom o těch komandech na straně serveru a někdy to zavolání, vůbec sestavení toho celého a zavolání vlastně toho komandu může být trošičku asi složitější na první pohled, ale dá se to a tak bychom to rádi i ještě víc jako zjednodušili. Mám tam připravené rozšíření na to, aby se dalo z toho jobu, z toho asynchronního komandu, který vám běží, i třeba zpětně zapisovat do ty služby na tu instanci toho jobu nějaký progres, abyste mohli říkat, jako už jsem tady na 120. položce z milionu. A tou motivací zatím je to, že vy, když ten progres nám jako nareportujete, tak my zase budeme mít příležitost na to vám zpátky říct do toho jobu, že ho chce někdo zabít, protože jinak my nemáme moc jako technologický jako možnost vám do běžící synchronní logiky najednou jako říct skončí. Museli bychom asi jedině zastřelit celý ten váš únout, na kterým to běží. Takže když vy občas si pingnete zpátky na nás a řeknete, že jsem na 120. položce, tak my vám zase zpátky řekneme, hele, někdo chce po tobě, aby si skončil, tak skončí, ale když neskončíte, tak s tím toho moc nenaděláme. Tam jak bylo s tím UIkem jako na komunikaci, že aplikace, aby se připojila k Async Jobu, že potřebuje UIka a nastavenýho, tak tady dojde potom ke změně na UAP token, mechanismus na aplikačním serveru, který umožňuje to, aby si dvě aplikace vzájemně vlastně důvěřovaly na úrovni těch aplikací a nemuseli jste právě mít nějaký UIky s access kódama 1 a access kódama 2. To asi možná ještě někdy zazní v nějakých novinkách k aplikačnímu serveru. A ty callbacky bychom chtěli posunout k tomu, aby byly dělaný taky asi prostřednictvím queue. Dneska to tam vlastně ten invoker zavolá synchronně a nemusí to být vždycky úplně ideální. Tak, jestli můžeš dál. No a druhá věc, kterou jsme tady dneska měli řešit, tak ta už je jenom velice rychle, protože si myslím, že tohle asi budete používat trošičku méně. To je případ, kdy v těch aplikacích potřebujete nějaký messaging. To může být potřeba třeba v případech, nebo my jsme to plánovali využít na to, kdy začnete třeba horizontálně škálovat tu svoji aplikaci. Ona vám dneska běží na jednom nodu a vy jste celkem v pohodě, protože tam máte třeba nějaký cache a když si invalidujete, tak to máte jenom v paměti toho procesu, na kterým vám to zrovna běží, ale v okamžiku, jakmile začnete horizontálně škálovat, začnete využívat datacentrum v regionu West, kde je možný dát scale třeba 10 a ono se vám těch nodů nastartuje 10, tak se začnete dostávat vlastně do problému, protože vám se invaliduje ta cache třeba jenom na tom jednom nodu, kde jste zrovna provedli tu změnu ty konfigurace, ale ty ostatní servery o tom nevědí, že se to invalidovalo a nevědí, že si tu konfiguraci třeba z databáze mají načíst znova. Buď toto dneska řešíte tak, že tam nastavíte nějaký TTL a prostě ty cache na těch ostatních serverech třeba jednou za 15 minut vyexpirují a vy si jednou za 15 minut ten záznam znova načtete.
No a nebo tady je právě třeba ta druhá možnost, použít ten message broker, kdy si ten server, na kterým třeba došlo k té změně, k té události, k té invalidaci, tak může poslat těm ostatním serverům v tom klastru notifikaci, hele, tady pro uživatele XYZ nebo pro konfiguraci došlo ke změně, promažte si servery, všechny svoje cache, co tam máte k tomuhle záznamu a načtěte si třeba aktuální konfiguraci z databáze. Tak jestli můžeš, ta UAP Message Broker je postavený tak, že to je knihovna, je to na stejných patternech jako OCID, BCID, Object Story, Binary Story a podobně. Tady se budeme bavit o embedech Message Broker ID, kdy někde v cloudu u nás běží nějaký messagingový cluster, konkrétně používáme technologii RabbitMQ a my vám do aplikačního serveru dáváme knihovnu UAP Message Broker, která vám zprostředkuje tu komunikaci s tím messagingovým brokerem tak, že vám umožní vlastně poslat nějakou událost nebo přijmout nějakou událost a umožňuje vám v rámci toho brokeru si zadefinovat právě nějaký fronty, případně topiky, jestli můžeme dál. Tak já bych vysvětlil takový dva základní principy. Ten message broker umožňuje definovat komunikační kanály, ty kanály jsou dvou typů. Jeden typ je queue a ten využíváme i v těch asynchronních úlohách, kdy ten, kdo publikuje, tak vlastně těch publisherů může být víc, těch komponent, který vám pošlou nějakou message do ty fronty, tak těch klidně může být víc, oni se tady hromadí v té frontě. K té frontě může být připojeno víc těch posluchačů, ale ta fronta zajišťuje to, že vždycky jenom jeden posluchač si vybere z té fronty message, nebo jenom jeden dostane tu message a může ji zpracovat. Pak je tady jiný typ kanálu, to je topic, a ten funguje tak, že vy tady pošlete message do toho kanálu a my ji zduplikujeme, ji dáme všem těm, kdo chtějí poslouchat. Toto se právě třeba hodí na tu invalidaci těch cache. Abych to tady teď tam máme to demíčko. Jenom v rychlosti takovou simulaci, aby jsme si to ukázali, jak to funguje. Tohle máme, prosím tě, ještě si z těch exemplech mohl vybrat queue. Tak první simulace je teda ty queues, tak pošle message. Ta vaše komponenta tady prostě si postaví message, na brokeru zavolá publish, ono se to tady dostane do queue a jestli si všimnete, tak vždycky ta barvička, to kolečko doputuje jenom k jednomu consumeru, nikdy to nedostanou všechny. To právě využíváme na těch jobech, že když to naškálujeme, tak ty joby navkládáme tady do queue. My tady škálujeme ty consumery, ale vždycky jako přidáváme je, aby jsme jako unesli tu vaši zátěž, ale vždycky jenom jeden ten consumer dostane ten job ke zpracování a vyvolá ho na ty vaší aplikaci. Druhou možností teda je ten topic, kde to se dá právě použít třeba na ty cache. Tady do brokeru pošlete message a my vám tu message vlastně naduplikujeme. Ten topic interně v tom Rabbitu zrovna je reprezentovaný tak, že vlastně každý ten subscriber, každý ten consumer se mu vytvoří samostatná jakoby queue a má svoji kopii. To je z toho důvodu, že tady, jestli můžeš, Filipe, prosím tě, smazat, když se vám přeruší spojení, dvakrát, když na to poklikáš. Teď jsem rozpojil síťový spojení od tohohle konzumera a tady, když bude posílat Filip zprávy, tak oni se nám tady budou zůstávat v té frontě, když to ty ostatní to v pohodě budou mít doručované. No a teďka síťový spojení obnovíme a konzumerovi se doručí to, co mu nebylo vlastně do té doby doručeno. Kdyby tam právě došlo jenom k nějakému zápiru, že to není o restartu serveru, tak on se jí dozví to, že má vlastně ty cache třeba si invalidovat nebo něco takového.
No, tak to byla jenom taková ukázka, no se totiž ten server site strašně blbě ukazuje, tak jsme si na to připravili aspoň takovou nějakou animaci. Jestli můžeš dál o jeden slidík, tady je důležitý teda to s těma topikama, že každá ta subskripce se tam projeví jako fronta, to potom má vliv na licenci, tady ty služby, až to budete objednávat, protože my tam licencujeme jako počet front, že si koupíte třeba 10 front, že si můžete udělat, tak tady je potřeba jenom na to pamatovat. V případě těch front klasických queue channel, tak je to přímo ta fronta, v případě topiku se počítá každá ta queue, kterou vyrobí ten, nebo kdo se k vám jako připojí. Tak, jo, tohle můžeme skočit. No a my vám tady jenom v rychlosti ještě ukážeme krátký sample, nebudeme ho pouštět, co vlastně musíte udělat na to, abyste tu službu mohli použít. Tak jednak si objednáte Mbit na Molu, tam jak jsme objednávali ten Async job, tak hnedka vedle tam toho byl Mbit. Dostanete vlastně URL adresu, na kterou se dá připojit. Potom podobně jako znáte persistence JSON, tak existuje message broker JSON a v něm si definují vlastně fronty, které chcete mít. A potom máte k dispozici komponentu message broker, která se vám nainicializuje z tohohle JSONu a má na sobě metodu publish, která umožňuje teda posílat vlastně do těch komunikačních kanálů message a obráceně zase má na sobě i metodu subscribe, kdy vy řeknete, k jakému kanálu se chcete subscribenout a naimplementujete prostě rozhraní, který říká, že na vaší komponentě musí být metoda onMessage a my vždycky, když tady přijde do toho kanálu ta message, tak na vás vyvoláme tuhletu funkci a co si tam napíšete za logiku, tak už je na vás. Tak jestli asi skočíme rovnou jenom v krátkosti do zase tam je příklad, v současné době ta library je k dispozici pro Javu, aktuálně je delivery připravená k realizaci pro Notice, takže to by mělo přijít velice rychle, to jenom oprázkem podle ty Javy. My jsme tu Javu naimplementovali rychleji z důvodu toho, že jsme ji právě potřebovali pro ty asynchronní úlohy, jinak my jsme to nejdřív udělali pro Notice. My jsme tady udělali jednoduchý příklad, kdy máme job instance model, na který máme cache, ve který je konfigurace a vlastně jsme tam teda udělali topic, přes který v případě, že bych ty joky naškáloval horizontálně na tom vestu třeba na 5 serverů, tak mi to umožňuje invalidovat tu cache, ve který tu konfiguraci držím třeba v paměti. Tak jestli můžeš potom na ty příklady, prakticky vy si přidáte do dependencies message broker a konkrétně implementaci potom pro RabbitMQ. Snažili jsme se to postavit tak, aby případně tam šlo napsat i jiný jako providery, ale provozujeme to teďka na Rabbitu, takže jediná implementace, která je k dispozici za framework, je momentálně Rabbit. Pak je tady ten JSON pro definici queues, je to prakticky stejná struktura jak pro persistence JSON, akorát tady prostě je channel map a v tom říkáte kód toho kanálu a jakýho je typu. Případně tady potom jdou ještě v dokumentaci se dočtete, že tam jdou nastavit ještě další parametry, jakože můžete omezit dílku, třeba ty fronty a podobné věci, TTL nějaký, kdy ty message můžou vypršet. Tohle je speciálně pro Javu, tak to asi nebudeme tady nějak rozebírat, prostě si nakonfigurujete kontext Springu tak, aby se vám mohla injektovat bína toho brokeru. V konfiguraci aplikace to je ta URL adresa, kterou dostanete z objednávky toho Embedu, takže dostanete vlastně připojení na ten Rabbit cluster. Jestli můžeš dál.
subscribe. V Javě se vám nainjektuje message broker, si ho můžete normálně nainjektovat vlastně do ty vaší třídy. Tady bylo využito postkonstrukt u operátoru, kdy v okamžiku, kdy se ta bína vytvoří, tak následně dojde k zavolání toho subscribu, kdy na tom brokeru já vlastně zaregistruju tady funkci lambda funkci, která má rozhraní, že tady je messaging kontext a ta message, která mi přijde na základě toho, že byla vypublikovaná do příslušné fronty. Ten kontext slouží k tomu, že tam vám dáváme k dispozici nějaký další dodatečný rozhraní pro ten messaging, jakože třeba vy můžete tu message, její přijetí potvrdit dřív, než skončí ta metoda, je tam acknowledge a podobné záležitosti. Jinak by default se to chová tak, že když tato funkce skončí bez výjimky, tak my potvrdíme doručení ty message. Když skončí nějakou výjimkou, tak naopak tu message nepotvrdíme a může ji teda dostat třeba jiný subscriber. Tak, jestli můžeš dál. No a publish je úplně stejně jednoduchý, prostě my jsme tady jako v rámci updateu, vlastně tady je command na update ty konfigurace, trochu jsme tady promazali tu logiku, ale v konečném důsledku se ta konfigurace ukládá do databáze přes DAOčko, plus jsme si ji tady putli třeba do cache a ještě jsme tady přes publish na daném kanálu poslali identifikátor avidu, na kterým došlo k události a ty ostatní, když to přijmou, tak si pro ten daný avid vlastně tu cache promažou. To bylo na tom předchozím tady vlastně, jak jsme registrovali ten subscribe, tak je tady job instance cache invalidate, z ty receive message se vemou data, v tomhle případě to bude ten avid a provede se invalidace ty cache. No, co tam máme dál? Jenom možná v krátkosti, v cloudu je to postavený tak, že tam máme teda Rabbit, je tam vydeployovaný v HAčku a pro vývojové prostředí tam teda ty nody jako zmenšujeme, abyste to měli levnější čistě jenom na jeden node, tam to v HAčku není. Kdyby vás něco zajímalo, jak se na mě obraťte, já to tady nechci už teďka moc jako hrotit. Z pohledu, užili jsme si s tím Rabbitem docela dost jako v úvozovkách legrace. Jsou tam takové věci, jako že třeba jsme nasadili verzi 3.7 a otočení toho serveru jako na produkci znamená, že ten Rabbit je třeba jako hodinu a půl nedostupný. Pak jsme mysleli, že to je jako hardwarem a podobnýma věcma, tak jsme dlouho bádali, nakonec jako byla vydaná verze 3.7.8 a z ničeho nic. Najednou to trvá jakože 20 vteřin, takže jako i ty technologie ne vždy jsou úplně jako ready na použití. Je tam celá řada best practices, které je potřeba jako používat, ale ty se vás v tuhle chvíli asi moc jako netýkají, kromě toho neposílejte nám tam nějaký mega message, jako my to sice ustojíme, ale je to zbytečný z pohledu toho použití v těch aplikacích, když tak ty data ty si někde vložte do toho data storeu, object storeu, binary storeu a podobně, pošlete jenom nějaký IDčko přes tu notifikaci nebo to, co potřebujete prostě vědět na ty druhé straně, aby si to mohla vytáhnout. No a dost často mívám nějaký dotazy Rabbit versus Kafka, tak jsem tady jenom chtěl zmínit, že do Rabbitu jsme šli kvůli tomu, že pro nás to bylo jakoby i jednodušší, ať už na použití, na administraci, tak i z pohledu nákladů. Ta Kafka samozřejmě je jako velice robustní, velký jako řešení, ale samozřejmě to má taky spoustu čudlíků, se kterými je to potřeba jako seštelovat, aby to běželo. A i takové věci typu, že potřebujete k H klastru, aby vám vedle toho běžel i třeba nějaký Zookeeper a podobné věci, nebo minimálně v té době, kdy my jsme to jako zkoumali, tak to prakticky pro nás znamenalo, že by to bylo za dvojnásobné ceny, než za který to provozujeme v tuhle chvíli.
A pokud se vejdete do nějakých jako 1000 až 2000 messagí za vteřinu, tak přes tu frontu, což si myslím, že je docela dost, tak by ten Rabbit měl zatím úplně v pohodě stačit. To neznamená, že by to na tu Kafku nešlo třeba časem jako upgradeovat, ale to prostě to může přijít jako dál. Samozřejmě si můžeme pokojit ještě dál o tom, proč Kafka nebo ne, nebo to, jako nic proti Kafce nemám, jenom říkám prostě, jaký byly jako volby, proč jsme to zvolili tak, jak jsme to zvolili. No, jak jsem říkal, budeme připravovat NoTeSL podporu. Chtěli jsme vyzkoušet, že bychom ten Rabbit i úplně eliminovali, že bychom vám dali k dispozici vlastně tenhle messaging čistě jenom nad Mongem. Tam nám teď do toho trošku háže vidle to Mongo samo o sobě se svým novým licenčním modelem, takže uvidíme. A ještě prostě ty patterny kolem třeba použití na ty cache ještě nějakým způsobem můžeme rozvinout. Teď jsme to udělali takový jednoduchý příklad. Lidi ze Springu se asi ozvou, jestli to jde použít jako se Spring standard caching API, tak to samozřejmě ještě nějak jako připravíme, aby to bylo popsané taky. My jsme teď chtěli spíš demonstrovat obecně, jak se to dá použít třeba i v jiných technologiích. Jinak obě dvě ty komponenty, jak asynchronní úlohy, tak ten message broker se dělali standardně prostě všechno přes burzu aplikací, podílela se na tom Praha, Hradec, Ostrava, Ukrajina, takže prakticky kromě asi Plzně jsme využili, co se dalo. Já jsem na tom zatím ještě furt product manager, a tak nějak všechno, co se kolem toho motá, tak se motá kolem mě. Filip, ten mi jednak pomohl tady dneska, ať už s tou prezentací, tak velký dík mu za to, že jsme to dostali v použitelném stavu i do produkce, velká pomoc. No a jinak dá se tady na tom podívat Marek Páš, David Žabenský, ten zejména na message brokeru se hodně podílel, pak tady mám kluky z Ukrajiny, ale těm bych nerad mluvil jména, protože já to na ty rozmazaný obrazovce moc nevidím. Ale máme tady celou řadu přispěvatelů jako Jirka Dudek, který nám přispívá, opravuje nám občas nějaký bugy, takže všem těmhle lidem díky a prostě užijte si to, co jsme jako vyrobili a posílejte nám požadavky na zlepšení a my zase budeme na tom makat dál. No a poslední asi slide, jsem chtěl jenom asi tak nějak shrnout prostě synchronní komandy na věci, které jsou logaritmusem, které jsou rychlé. Ty 3 vteřiny berte velmi s rezervou, jo, jako dneska ty use case by měly být spíš jako třeba do vteřiny, že jo, nebo něco takového, ale prostě asi tak, měli byste vědět, jako, nebo ideálně, když ten dataset je nějaký jako známý, když se vám nemění, že jo, v průběhu na nějaký nekonečna. A asynchronní úlohy teda prostřednictvím ty u Async Job Service pro nějaký komplexní schedulované úlohy, na kterých se vyplatí prostě naalokovat třeba ten nový nodeset, kde máte teda možnost, ať už ty vlastní runtime stacky nebo přímý přístupy do databáze. Skripty se dají používat, vlastně to spuštění toho skriptu, to jsou taky asynchronní jako úlohy, tam to není tak, že byste čekali na to, až ten skript doběhne, to pustíte, objednáte vlastně spuštění skriptu, on vám běží, volají se z něho ty synchronní komandy, jste schopni vlastně tím jste trošku, nebo jste chráněný od toho, že byste si i ubombardovali tu infrastrukturu zatím, protože prostě ty synchronní věci jsou stavěné tak, aby tam ta kapacita na to byla. No a embedy... Ještě vydržky, to je svatý od Vladimíra komentáře správný, že když máte ty asynchronní úlohy, tak to SPPčko, respektive vůbec ty joby jsou ASIDu. To znamená, že se vám může stát, že jeden AVID vám umlátí a zabere prostě výkon jako pro všechny AVIDy, který běží v daný soup instance. Když to ta scripting engine, to se dá objednat jako normálně k AVIDu a už z podstaty toho, jak je vymyšlená, tak se vlastně tohle stát jako nemůže, protože prostě
Maximálně, že byste tam jako dali nějaký strašlivě dlouhý JavaScript, protože jakože myslím, že nativní JavaScript, který nevolá žádný komand jako typu IO nebo prostě volání jiného komandu a běželo by to několik vteřin, tak tam se to může stát, že by se to zablokovalo, ale to v podstatě nastane. Takže je to mnohem bezpečnější takovou tu běžnou práci jako ty skripty. Jo. A ještě tady druhá poznámka, že ty embedy je důležitý, že ty jsou taky ACIDu, protože to je resource u cloudu. Jo. Takže ty budou prostě taky navázaný na Ty ACID. jsou prostě. vlastně stejný pattern jako s ACIDama, BSIDama, Přesně tak. takže tam to asi nepřekvapí nějak. Jo. Když to třeba kontext jako search, to už není jako resource vlastně v cloudu, ale to je normální vlastně aplikace, když aplikace typu service, která nemá sama žádný frontend, a tam si objednáte Avid, prostě vlastně o vrstvu vejš. To už má nějakého providera, který poskytuje tuto službu v rámci cloudu a jako takových aplikací, které můžou poskytovat nějaké služby jiným aplikacím, věříme, že v tom našem environmentu budou tisíce prostě. Jednou. Ale teď nám stačí těch pár. Tak už jenom asi jestli nějaký dotazy na nás, protože teda jsme vám dali nálož. Tak, Technický problémy nás trošku způsobili. Blaha se hlásí. Tak je tady dotaz na zabíjení jobu od toho Brickora. A může se stát, že job nedoběhne, ať už chyba nebo cokoliv jiného, čekání na jiné zdroje, co to už asi mluvil, tak jenom si to ještě zopakovat. Je v takovém případě možné job zabít, případně nějakým komandem pozabít všechny běžící déle než... Já si vím, na co naráží. Tam se stávalo to, že chcípnul ten job a nám tam zůstávalo v tom konkurenci jako informace o tom, že nám se to tvářilo, že ještě furt běží. Tohle právě i ten kill job bude umožňovat, no, ale prakticky to bude znamenat to, že když to jakoby killnete s tím forcem, takže my z pohledu toho async jobu jako si poznamenáme, že job jako skončil, ale to, co on ten job dělá na tom vašem nodesetu, tam opravdu kromě toho, že ten nodeset někdo zrestartuje nebo otočí nebo něco, tak s tím jako nedokážeme nic moc v tuhletu chvíli udělat. No. Tak, tam je problém v tom, že když otočíme i ten nodeset, nebo teda ten node, že jo, na kterém ten job poběží, tak jako hlavně zabijeme i další třeba tam paralelně běžící úlohy a to prostě do toho se teda nepouštíme. Neuvažujeme vůbec o tom, že bychom tam něco takového dělali v tuhle chvíli. No, jestli můžeš další situace. Dají si joby restartovat například přes nějaký management overview, jako že by se, jak si ukazoval, asi nejspíš ty joby, v jakým jsou stavu, jestli se na ní dá zavolat jako restart. No upřímně řečeno, já teď nevím, co by znamenal ten restart, protože no vlastně svým způsobem vlastně jo, tam je nějaký reschedule, jakože znova ho dám do stavu, jakože je zase na začátku, jako zase ho strčíme do ty fronty a zase ho zkusíme pustit. Jestli to naráží na to, jakože co kdyby se to dostalo do nějakého nekonzistentního stavu nebo to, tak jedna z těch komponent, která tam byla na tom složitém obrázku, tak je tam nějaký job cleaner, který prochází ty joby a ty, který se tváří jako, že jsou jakoby v zombie stavu, nebo prostě, že vlastně tam nějak dlouho hnijou a vlastně neposouvají se do dalšího stavu, nestartujou se, nebo prostě nějaká takováhle situace by nastala, když by nám třeba někdo otočil ty servery pod rukou, třeba tu službu, nebo Microsoft kdyby zase nasazoval nějaký peče kvůli procesorům a začal otáčet ty hosty, tak my to zdetekujeme a snažíme se to, myslím, že se to teď pouští asi každou půl vteřinu a když tam nějaké takovéhle věci najdeme, tak to vlastně zrestartujeme i sami. Tam vlastně, dokud to je v okamžiku, než se ten job dá do toho stavu startit,
tak jsme schopní ty věci recoverovat a bezpečně vlastně se starat o to, aby se pokud možno žádný ten job tam vlastně nestratil nebo neuvázl v nějakým nedefinovaném stavu. Tohle by tam mělo být. No. Tak je to ještě jeden takový dotaz, který si zase částečně v průběhu odpověděl Lukáš Podsední. Asynchronní události a UAV design. Naše aplikace bude mít use casey vyvolané asynchronními událostmi, konkrétně přes Apache Kafka. Jaká je best practice tyto use casey namodelovat, UAV design a naimplementovat? Aplikace bude mít jeden workspace. Jak se z přijetí Kafka message stane regulární UAV command, pokud je nutné provolat REST endpoint s komandem? Jak se zachovat? Že na to tady asi nemáme prostor to odpovědět a já bych asi odkázal na evangelisty a my ve spolupráci s evangelistama jako asi ty dotazy zodpovíme. Jo. Myslím, že už bych tady jako... Ještě si přeskočil ten dotaz od Vladimíra tam. To je na YouTube. Já jsem četl ten... Jo, ty jsi četl to. Já jsem četl... Tak já můžu tady. Lze nastavit, že pokud úlohu nestihnete pustit do stanoveného limitu, tak už se nespustí. Příklad, něco pustím každých 10 minut, pokud se to nepodaří pustit do 8 minut, tak už to nepouštějte, ale pustíme to až v dalším kole. Ano, to tady vlastně bylo zmiňováno jako ten not after time, kdy vy si teda můžete nastavit not before time je čas, kdy se ten job má spustit, jo? A pak si můžete zároveň nastavit not after time, který limituje to, kdy už se ten job vlastně spustit nemá, takže se tam dáte třeba, že jako když se nespustí do těch 10 minut, tak už pokud ve všech těch počátečních stavech až po allocated vlastně všechno se to kontroluje a když už ten aftertime vyprší, tak my to vůbec nenastartujeme a vlastně ho rovnou dáme, myslím, do stavu failed a do UAP error mapy vám napíšeme, že job nebyl spuštěn z důvodu právě vypršení toho atributu not after time a vy tím pádem víte, co bylo důvodem, proč jsme ten job nespustili. No a pak se ti nenaplánuje ten další, jako když chceš mít zase každý 10 minut. No tak pak bych udělal ty joby asi 2. Jeden, který by jenom řešil tu logiku třeba toho cyklení a druhý job, který by vykonával tu logiku nebo nějaký takovýhle věci. Se dalo vymyslet asi. Ale ano, no, když se ti jako nepustí, tak to bys to pak nenaplánoval. My nějaký scheduling, jako my máme hodně dotazů na to, jestli to bude podporovat nějaký krony nebo tak jako zatím to tam není, zatím se nám zdálo, že to je takhle dostačující, ale jestli v nějakých příštích verzích jako je možný, že se k tomu zase posuneme a jenom i o tom, jestli to bude součástí přímo tady ty úlohy, nebo jestli uděláme vůbec jako vedle další službu, která by řešila ten kron jakoby třeba s ohledem na kalendáře, na státní svátky a já nevím, co všechno dalšího se dá vymyslet celkem jako složitý třeba i scheduling. Jo. A to je jako důležitý ještě doplnit těm dotazům, že když jako tou úlohou těch asynchronních úloh je podle daných podmínek ten job spustit. Ale jak už ten job běží, tak to už není odpovědnost těch asynchronních úloh, ale toho jobu a těch jejich autorů a té instance, na který to běží. Jo. Takže jako ty stavy, které můžou vzniknout tím, že ten job něco vykonává prostě a něco jako udělá dobře, nebo něco podělá se, ale řekl posere tady YouTube zase, tak to je jako jeho job a stejně tak to recovery z toho, jo, prostě. Protože to, kdybychom se tohle všechno pokoušeli ošetřit těma asynchronníma úlohama jako konfigurací, tak to stejně nikdo nebude používat, protože to bude složitější, než to naprogramovat. Jestli máme ještě něco dalšího, někdo? To ještě Vladimír doplňuje, že jako ten scheduler to musí být udělaná služba, což přesně tak jsem zmínil. Jak ještě tady poslední je poznámka. trošku zpožděný s tím přenosem. Ne, to v pořádku, jako to. Takže než ty to stihneš říct, tak jako, teda než se k němu dostane, to, co ty si řekl, tak To platí fyzika, no, to prostě to rychlost světla. máme to překodování, 50 vteřin tam je jako posun. Tady poslední poznámka od Vladimíra, je to dobrý.
To bylo první. Tak jo, tak, Ale to pořád platí, jo. tak pokud na nás nic dalšího nemáte, tak příští Open Sessiona bude na téma skriptovací engine na U konzole. Měla by být někde začátkem března, myslím, takže se na vás budeme těšit a že ukážeme si, tam už bude i nějaký GUI, tak si ukážeme, co to umí a jak se to dá používat. Super.